ze směru Týnec nad Sázavou, Raněn nad Vltavou a Praha-Brandýk. Pravidelný příjezd 17:58 minut služeb nástupiště číslo 2 jižní část složen na 22. kolej. Vlak zřejmě ukončí. Rychlík číslo 689 ve směru Praha-Líbeň, Kolín, Kutná Hora hlavní nádraží, Čáslav, Končník-Jindykov město, Sliká nad Sázavou, Havlíčkův-Brod, Předuslav, Žďár nad Sázavou, Křižanov, Tišnov, Kuřiv, Brno-Králové Hory a Brno hlavní nádraží, od nástupiště číslo 4 severní část. Pravidelný odjezd 18:00. Dovolíme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express směru Praha-Letiště. Nejbližší spoj ve směru Praha-Letiště má pravidelný odjezd 18:05. Stanoviště autobusů je v ulici Běrzonova, směr Florence, před Kantonovou budovou. Ladies and gentlemen, we would like to inform the passengers